Takže čus, jsme zpátky. jsme zpátky u Let's Play The Outlast. Skončili jsme tady na téhle skvělé lokaci. Skončili jsme ve stokách, což je úplně super. A tudy ne. Jo, tady to přeskočím, tak ještě kouknu semka. Jako mám z toho docela blbej pocit. Z tohohle místa. Hele. Tak tudy ne, tak tomu nemám se přeskočit. Nemám z toho úplně nejlepší pocit. Proto jsem to taky dlouho nehrál. Já vypadám jak zajíc, ten můj stín. Nehrál jsem to dlouho, protože jsem byl strašně zachcán. Takže mě omluvte, ale... Oh. Ten je mrtvej. Tady je to zavalený. Nějaký baterky potřebuju. OK, doufám, že je mrtvej. Jo. A co je tam za tebou? Nic. Dobrý, jedna cesta. A jdem do nějaký roury. Fuuu. Tak vypínám baterku. Jdeme kupředu, dobrý. No, wow! Co to kurva? Hej, to se mi vůbec nelíbilo. Kam zmizel? Jo, on se tam protáhl. Tak tam nejdem. Tam nejdem. Já vůbec nevím, kam mám jít teda. Oh. Ne. Co se děje? Já doufám, že jsme se tímhle zbavili prasete na chvilku. Tak, co je tady? Dokument. Musím šetřit s tou baterkou, mám 4 baterky. Necelý. Ne! Tady se to zase Jo, počkej, to se asi vracíme. Jo. Takže my za ní musíme jít, skvělý. Takže ona nás buffne, já to úplně vím. No. Flush the water. Musíme spláchnout vodu. Musíme otočit 2 uzávěry. No, to mi úplně připomíná ten začátek v tom sklepě, skvělý. Co jsem chtěl říct? Jo, že vyšel teda konečně ten whistleblower. A slyšel jsem, že je to fakt primový rozšíření, že to je strašná sranda. Ještě větší sranda než tohle. Což je těžko představitelný. What? Hele, tam někdo je? Prase! Vidí mě! Ty kráso, co mám dělat? Já ho oběhnu! Oh shit, neoběhnu. Hej, kámo! Kámo, zavřeno! Přeskočíme. Vyměním baterku. A rychle semka. To je stresová chvilka. Oh! Ne! Ne. Zdrhej, prosím. Vůbec nevím, kam běžím. Kam mám běžet, ty vole? Já se vracím, já to jebu. To je vončo. Hej, tak kluci. Docela nepříjemný začátek. Docela mi hrklo. Jak jsem říkal, že jsem rád, že jsme... Někde trošku jinde, že tady určitě nebude to prase, tak to prase tady je. Je to nečekané, upřímně, nečekal jsem to. Nicméně je tady. Ale no tak. Já úplně nevěřím tady tomuhle, já si myslím, že on to rozbije, když bude chtít. Nic, ale tady se nedá ani nikde schovat.
Takže to zmáčknout musíme, že jo? A tady se dá, no nedá. OK. První kolco. Nejhorší je, že já vůbec nevím... já vůbec nevím, kudy jsem běžel. To je jakože docela blbý. Nicméně bát se nebudem. Je to jenom prase. On si mě vytáhl, já jsem se tam proplížím a hodně. Huh? Tak kde je? Tady je. Kuk. Ou, oh, nemůžeš mě vytáhnout. Tak co se zbugnul? No. Nebudu tvrdit, že nemám strach. Já nevím, kde je. Takže se vrátím zpátky. Já tady počkám, dokud ta hudba se nějak neuklidní. No tak. Jo, on je tady kluk. Úplně jak myška potichu. Jako myška. Takže bychom teďka měli šanci. Vypadá to, že to tady nebude úplně prýmový. Tak já jdu potichoučku. On je tamhle. Takže teďka půjdem semka. A musíme najít rychle ten druhý ventil. Hele, tady je to asi uzavřený. Ale baterka. Konečně. Ne, tady to nepůjde. Oni jsou asi 4 hodiny odpoledne, jo, takže je světlo a já v těch temných koutech prostě nic nevidím. Takže to je trošku blbý. No počkej, odsud jsme přišli, já se teda schválně vrátím. Tohle musíme vypustit, určitě. Až zmáčkneme ještě ten jeden ventil, tak se to snad spláchne. No, a kde jsou teda cesty? Mám nějakou mapu, ty vole, já se úplně zapomněl, jak ta hra funguje. Hele, tady je nějaká cesta dovnitř, tak to zkusíme. 4 baterky, jakože nic moc. Jo, to je jenom takhle. Takže tyhle roury tady budou sloužit si myslím jenom vyloženě ke schovávání. Což je fakt prima. Hele, tak jdem tudy. Tam se nedostanem. Tak jdem tudy. Doufejme, že to není nějak propojený. Jo, tady to bude. Saď se. Jo! Skvělý. Nějaký možnosti ke schování se? Asi ne, hele. Jo, skřínky. Paráda. Tak to zavřem. Zakroutíme! Saving! A jdem se schovat. Jo. Fuuu. A počkáme chviličku, aspoň minutku. Jo, už jde, kámo. Ale tak trošku vím zhruba, kde jsou. Takže prostě poběžím, tam je jediná možná cesta. Tady je prase jedno. Ty máš ale pupíček. Ne! Kamo, počkej. Jak to mohl vědět? A kurva. No tak zdrhej, kámo. Tak kámo, to jsem trošku nečekal. Ale nevadí. To zmáknem, vím moc dobře, kde jsou. Takže jenom sem skočím. To je ono. Dolů, prosím. Co proti mě má, tyvo, co já jsem mu kdy udělal? Že se musí chovat jak chuj úplnej. No, kde jsme, ty vole? Rozsviť. Já se jenom modlím, aby to nebylo nějak propojený. Aby se semka on nedostal, protože už ho mám plný zuby toho borce. Nebaví mě.
je odporný. Ježíš Maria, to jsme si pomohli, ty vole, to je fakt z bláta do louže. Teď ještě pata máta. What? Hele, tady to vede zas nahoru. No já tam jdu, já potřebuju na světlo. Ať už je to kdekoliv. Oh! Jako kámo, děláš si srandu, tak tam nejdu. Tam bylo zas to prase. Nevím, jestli jste ho viděli, ale on tam vykoukl. Tak počkej, tady byla ještě jedna cesta, tak. Baterka zas dochází. Já mám poslední dvě baterky. Ne, tak tady je opravdu jenom jedna cesta. Hm, tak jdeme za tím prasetem. Ale jiná cesta není prostě. Nic jiného prostě nevidím. Tak jdem. Jdem, ať se nezdržujem. Vypínám night vision. Je dramatický. What? Jo, aha. Hej, tam se něco děje. A mně se to vůbec nelíbí. A ještě míň se mi líbí to, že mám dvě baterky. Tohle není vůbec dobrý. Já nemám ani kam zdrhnout, teda zase do těch... Co to bylo? Já nevím, jestli je přátelské nebo ne, ale... Svítil mě baterkou do ksichtu a nic, tak snad je přátelský. Jo? I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Dr. Barrington. He died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question. To je dobrá otázka. Takový trošku paradox. No, natočili jsme si ho kluka. Takže co nám zbývá za cesty? Můžeme jít tady dolů? Nevím, jestli se mi tam chce vypadat, to tam jak vole. Nevím. A nebo můžeme jít teda tudy? Takový, jakože máme dost na výběr. Samý prýma lokace. Hele, co ty žiješ? Jo, ty určitě nežiješ. Já to tady očekuju. Tak, vyměníme bateričku. Tak, skvělý. Tak, co pak máme tady? A skvělý. Skvělý. No ale trošku nechápu teďka. Teď tady někdo byl, ty vole. Tak kam zmizel? Teď tady někdo byl. A svítil na mě baterkou, když jsem to viděl, ty vole, na vlastní oči. No nic, zbývá nám jenom cesta dolů. OK, jdem, nebudem to zdržovat. Zatím pohoda, celkem si to dávám, teď mě někdo chytne za nohu. Saving, dobrý. Ty kráso, krvavá řeka, super. Dvě cesty. Female! No tak, jasná zpráva, jdem na female ward. Aha, tak ne. To vůbec nejde. Tak nic, female, bohužel. Zbývá nám tedy jedna cesta. To je pozitivní, nemám. Wow!
Úsa. Ale fakt je pozitivní to, že tady se nedá asi zabloudit. Takže když se proti mě něco rozběhne, tak prostě se otočím. Takže to je jakože prima. Tak. Koukám, že ta baterka na tom nočním vidění, teda na té kameře, je velice fajnová. What? Co to je za prima zvuky? Tam něco bylo. Vůbec se mi to nelíbilo, ty zvuky. Tady někdo škrábal na dveře. Sem můžeme? No to je super. Tam musíme, ne? Že můžeme. OK. Tak jdem. Ty vole, Danieli, uklidni se. Jsou to jenom stoky. Nic, čeho by ses měl bát. Dvě cesty, prima. A tady to vypadá, jo, tady je to zavřené. Tak nakouknem. Kde to vlastně jsme? Nic nevidím a už zase krize s baterkama. Ne. Nemám strach. What? Ok, jak se to mám dostat tady? Šup! Co tu máme? Pateričku, prosím. What? Jsou asi ty dveře, které jsme nemohli odevřít, že? Nope! Tak, tudy nejdem. Jdeme tudy. Kam já potřebuji baterky? Beze srandy. Tak, vyměním baterku. Ale jo, trošku ta změna je to poznat. Wow, to bylo jako co teďka? Jsem se polekl. Ježíši Kriste, tady se něco prokousalo přes ty železný mříže. No to je prima. Jestli tady bude ještě něco lepšího než prase a pat a mat, tak ta hra už prostě... Už to nebude pro mě. Baterečka. Kudy teď, ty vole? Můžeš na to vyskočit? Nemůžeš. Kudy teď? Nechci bloudit se třeba baterkama, vy jste se úplně zbláznili. Já nevím, kudy mám jít. Hele, tam něco je, ne? Ne, to se mi zdálo. Hele, tady. Tak, šup. Zas do vody, ty vole. Už se fakt těším někam. What? Už potřebuji někam na souš. Asi máme jít tudy, ale já to tady ještě očekuju. Ne, dobrý. Já až podezřele klid. Ne. To se mi vůbec nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Jo, to je mrtvý. Nějaká baterka? Ne. Jasně. Proč ne? Tam v té vodě se teďka něco hnulo. A já musím zas do vody, prima. To jsem si vždycky přál. Ať už to máme z krku. Tohle je fakt taková zvláštní pasáž.
hodně zvláštní. What the fuck? Ne, ono to pokračuje furt. Vylez. Měním baterku. Kolik jich mám? Dvě? Ty kráso, dvě plné baterky. A zas bazén. OK, musíme tam. Kámo, to se mi vůbec nelíbí. Já to tady pěkně půjdu podél toho mantinelu. Třeba najdem nějakou bateričku. Třeba taky ne, třeba najdem něco jiného. Kdo ví? Já ne. Slyším řetězy. Slyším řetězy. To je v říti. Tohle je strašně nepříjemný. Vůbec nic nevidím. Tam nemůžem. Paráda. Ty vole, co to je za moře? Můžu utíkat? Můžu, ale nebudu utíkat. Tam mám teda 1,5 baterky. No, tam jsme přišli, že jo? Myslím, že jo. Takže to je takový, jakoby... Jsme to... obešli pěkně. Do kolečka. Jaký máme teďka úkol? Jo, no... Může to být trošku specifický klidně ten úkol. Jsou vždycky takový obecný úkoly, ty vole. Nevím, jestli jdu správně, nevím. Zrychlíme. Protože už nám dochází naše předposlední baterka. A tady máme další, skvělý. Hej, koukej, jak jdu neohroženě uprostřed. Tak kudy? Tudy taky ne. Tudy taky ne. Já tady budu bloudit v tomhle brouzdališti, to mě poser. Měním baterku. Jo, ono to tady někde pokračuje? Ne. No, teď to je, jak jsem říkal, to je prostě obdélník, ty vole. Tak jak je možný, že jsem nenatrefil na žádnou cestu? Co to je za blbost, ty vole? Já vůbec nevím, kde jsou, odkud jsem přišel. Ale odkud jsem přišel, že jo. Jdem prostě prostředkem, já to jebu total. Když... Tam je někde prase. Jo! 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 Dobře já! Na poslední chvíli, kámo, za pět... What? Nahoru, ty vole! Za 5:12. Já jsem říkal, že slyším řetězy. No. Počkej, proč ta hudba furt? Zavři. Já chvilku počkám, až se to uklidní. Já tady nebudu prostě chodit s takovouhle hudbou. To je o nervy. OK, tak. A co ty, kámo? Ty jsi taky z toho úplně unavený už. No a já se ti vůbec nedívím. Tak, mail word. Takže tohle je území Patamata. Saving, super. Tak přemýšlím, jestli ještě pokračovat nebo... Klidni se! Oh shit. Kam zmizel? To bylo nepříjemné. No nic, já to vypínám, protože se to uložilo. Myslím, že jsme docela popojeli. Doufejme, že máme za sebou teda ty skurvený stoky. To byl teda masakr.
Ty kráso, no. Ne, fakt. Mám toho taky už dost, takže to vypírám. Příště se budu těšit, zatím zdur. Čus, darec.